na té fekálnici, kde už jsem byl. Toto je ten záchod, jak tamhle v rohu je připojení do stupačky a jak je to rozbitý těma řetězama. Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Takže paní domácí volala, že to má ucpaný, já splachovat nebudu. Tady je vidět, že to vybírali lavorem. Takže sundám dolů, potrubí nejspíš bude plný, takže to budu muset píchnout něčím, abych se podíval, jak to tam vypadá, a pak se uvidí, co bude dál. Ještě se tam sprchový kout vám taky neodtíká, že? Odtíká. Aha. Tak to musí být ucpaný v tom případě jenom tady. Já si akorát nepamatuju, ten sprcháč bude napojený dole pod záchodem do toho potrubí. Umyvadlo taky odtíká. To je ono, je to vlastně vedený tak, že je napojený záchod a pod tím pravděpodobně bude napojený do umyvadlo, takže to je přímo ještě před napojením do té stupačky, no. A manžel vlastně zkoušel ten záchod nahoře a Ne, když se tam spláchlo, tak tady to nateklo. Tady to nateklo? Jo. To znamená, že by... Ježišmarja. To právě říkal. Tak to pak nechápu, jak je to udělaný, ale zase na druhé straně dole to vlastně máte stupačku a pak to máte takhle 2 kolena, takže ono je možný, že z vrchu je to napojený nějakým podobným způsobem a ten záchod je napojený vlastně jako kdyby před tím kolenem, pak to jde dolů a pak teprve se napojuje tady to umyvadlo, protože ano, tohle to odtíká, tady žádná hladina nestoupení nic, no. Každopádně... No a on šel dvakrát spáchnout nahoru a vždycky se to tady zvedlo mírně, ta hladina toho záchodu. Ale jinak sprchu jsme zkoušeli, umyvadlo. Jo, umyvadlo odtíká, takže mělo být to ucpání po ten svod dolů. Tak trošku nám tady vyteče vody. Jo, kýbl, že? Ne, to už je teď jedno, ale to bych stejně nechytil do kýblu. Ale tak nevytekla voda, tak je to dobrý. Tak zkusíme tu kameru, uvidím. Třeba to bude odtečený. Uvidím, co tam je. Tak, nahrávání. No, takže hned tady na začátku. Čím já to píchnu? Neplačte, to bude odtíkat. Blbý je, že se nemůže větrat vůbec. Jak to? No, asi to nezaznamenal, ale na Dřevařské hořela v noci nějak, nebo nad ránem. No to jsem zaznamenal. No, Ano. No a právě vyhlašovali jako zprávy, že... Zakázali větrat? Jo, zakázali větrat. Jej danáčku. Takže to je jako... To je ještě horší než na hovno. No. Já vím, že hořelo, no. Textil Eko. Právě no, takže to bylo asi jako blbý a... No je to prostě. Zakázali větrat, ale pohyb venku omezený není, ne? To ne, No, tak pak to nechápu. nebo jako nic takového, no, neříkali. Větrat se nesmí, ale po venku se chodit může. No, Tak pak nevím teda, proč je zakázaný větrat. těžko říct. Ale já jsem jenom blbý čistič odpadu, takže já tomu nerozumím. Ten hajzlík budu muset dát někam jinam, sakra. Asi fakt skončí v tom sprchovém koutě. Opatrně odložen, abych neklepnul. Nerad bych kupoval nový záchod. A je to.
Daleko víc místa tady mám. Tak ještě zkouška. Jak to tam narvu. No, tím to zkusím uvolnit. Doufám, že ano. Můj ksichtíček je vidět pěkně. Tak nahrávání zapnutý. No, teď uvidíme, zda dít se něco bude. Jak daleko, sakra? To je divný. Ježišmarja, ty vole. Fuj. Hovínek.
No a je to. Jo, tak teď se dovnitř musím podívat kamerou. Co tam je za nesmysl, akorát mě teda pěkně bolí oleň od toho klečení. Ano, pondělí, než to člověk rozmázne, rozchodí a tak. Já vás nechci natáčet, víte, já tady mám kameru. A jinak zaplať pámu, že jsem to video tady posledně natočil, hned jsem věděl, o čem je řeč. Jo, to je super. To pomáhá, to je lepší než jakýkoliv vysvětlování jedno video. Tak. Takže já se teď podívám dovnitř a uvidíme, co se tam změnilo, no. Tak. No tak, pojď ven. Hade. Nemám rád geberity, prostě nemám. Nemám rád tady ty ludry. Trošku opláchnout. Tady neděláme vinec. No, to je to, jak jsem říkal tady poslední, že je to rozmlácený. Paní domácí, pojďte za mnou. Podívejte, hele, toto je, já mám nový kamerový systém, co se týká obrazu, tak to je úplně o něčem jiným. Dívejte se na tu stranu, jo? Vidíte to? Rozmlácený. No jasný, to je to, co jsem říkal posledně, akorát ten obraz na té kameře nebyl tak dobrý, hele, podívejte. Další. Jo, to je, jinak už potom to potrubí dál bude v pohodě, ta ucpávka byla tady nahoře. Jo, je tam vodní kámen, pořád, a já nejsem schopen to vyfrezovat, nebo takhle, jsem schopen to vyfrezovat, já na to frézu mám, akorát netuším, co to s tím potrubím udělá, aby se to nerozpadlo úplně. Jo, dívejte, vidíte, tady je vodní kámen, to neodplave, to tam prostě zůstane vždycky. Není to zúžený úplně, že by tam byla takováhle dírka, to ne. Ale vidíte, že to tam visí, to prostě to zachytává. Já to nemám propláchlý, já bych musel donést hadici a propláchnout to, nebo nasadit WC a propláchnout to. Vidíte, jak to vypadá, jo, tady. A tady potom už se asi pravděpodobně nebude chytat nic, ono stejně to chce propláchnout, aby to vypadalo, aby to bylo vidět, jak to vypadá. Jo, tady se drží hladina, předpokládám, že spát je tam asi dobrý, to znamená, že je tam nějaký bordel nebo nějaká usazenina, že kdybyste to dělali, tak to uděláte celý kompletně znovu, že jo. Tady od toho rohu. Nejenom ten roh, ale natáhnete to prostě to potrubí tady, protože to potrubí je starý. Jo. To když už tak je to lepší tady prostě odsud komplet do toho rohu natáhnout nový. Podle mýho. Takže myslíte, že teďka to prostě bude fungovat? Teď je tam díra, to znamená, že to určitě bylo. Co tam bylo, netuším, odplavalo to pryč, se zamotala hlava pěkně, huj. A problém je teda pod tím sprcháčem. No, jasný. Jo, to potrubí je, to napojení do té stupačky tak je rozkřápnutý. Já vás nechci natáčet, takže čumím do blba. Jasně, to potrubí vlastně, jak vy máte v rohu takhle stoupačku, která vede z vrchu, od toho vrchního záchodu. Teď, když budete spláchnout ten vrchní záchod, tak to odteče, nemělo by se tady nic stát. Jo, a ta stoupačka vede dolů, jestli je tam potom nějaký ohyb nebo něco, netuším. Jak to vede tady nahoru, taky netuším. Jo.
protože vy jste říkala, že tady pustíte umyvadlo, pustíte sprcháč, bez problému to odtíká. To znamená, že sprcháč i umyvadlo museli být napojený až pod ucpávkou. Ta ucpávka musela být jako kdyby směrem víc sem. Víte, jak to myslím, že jo? A když spláchnete zase záchod na vrchu, takže ten vytekl tady. To znamená, že záchod musí být z vrchu svedený nějak tak, že ta ucpávka byla předtím. Takže když bych to řekl úplně blbě, což já teda nevím, jak je to napojené, ale je to logicky, tak vy takhle máte stupačku z vrchu, ta nějak vede, do ní se takhle napojuje ten záchod a ta ucpávka musela být až někde zde. Protože byl ucpaný vlastně tenhle záchod a byl ucpaný i ten záchod z vrchu. Ale umyvadlo už je napojený někde dole pod tu spávku. Takže já si pamatuju, že v tom spodním patře je to udělané tak, že ta stupačka vede dolů, pak je tam jedno koleno, druhý koleno a stáčí se to nějak dolů. Možná tady je to stejný, akorát to není vidět. Jo, že vlastně vedená stupačka, záchod je navedený do stupačky, z vrchu je záchod a pod tím napojením toho záchodu tady je vlastně udělaný koleno, pak druhý koleno a je to takhle. Ale nevypadalo to tam. Jo, neviděl jsem na té kameře, když jsem sunoval dovnitř, tak jsem sice kolenama projížděl, ale pak to vede rovně dolů. Ale každopádně teda je to rozčísnutý, no. Je to rozčísnutý těma řetězama, když to dělali tak to rozčísli těma řetězama fakt fest. Takže já vymotám kameru, něčím to propláchnu, sprcha mě nevím, kde se dívám, ale místo sprchy si asi napojím hadici. A propláchnu to, ještě jednou se tam podívám, co a jak, jestli by to nešlo trošku opravit, protože tady ty řetězy jsou při té rychlosti, co používám a s tím momentem, který používám, protože já to mám nastavený na 3, podívejte. Jo, tak tam nemám co a navíc já je mám stažený, aby se neroztočili na celý průměr potrubí, roztočí se na nějakých 7 cm víc, ne? A ještě tam mám co nejnižší otáčky, takže já to vlastně fakt jenom, toto bylo jenom na odstranění té ucpávky, kdybych to chtěl frézovat, tak to musím dělat víc rozšířený a hlavně při jiné rychlosti, aby to mělo na to nějaký efekt, jenomže problém mám s tím, že to potrubí, jak je popraskaný, tak já když ho vezmu ho od stěny po stěnu a ten vodní kámen to drží pohromadě, tak ho taky můžu rozbít úplně, jo, což bych nerad samozřejmě. Jo, takže vytáhnu kameru, vypláchnu, podíváme se znovu dovnitř kamerou a pokud tam nebude nic, co bych jako nemohl, jak to říct, bezbolestně odstranit, tak to necháme tak, jo? A potrubí se fakt bude muset vyměnit, no, bohužel. No takhle tam. Hade. Ty vole. Fajné. Je na hajzlík. Tak, znovu průzkum. No, to se tady bude držet pořád. To nemá cenu. Nemá, stáčí se to. A to je rozmlácený tady. Pič. Rottenberg s řetězama, no. Ale oni to museli vidět, když to udělali. To museli vidět, jak je to rozmlácený.
Podle mě museli. Tady se drží voda, protože v těchto místech je vodní kámen. Vím, že to nemá cenu, ať tam začnu cokoliv dělat. Tak to jsou prostě vyhozený peníze. To je lepší se domluvit, kompletně celý to vybourat pryč, než to teď tady hodinu frézovat s tím, že to možná spadne dolů. Tam je vlastně ve sklepě, potom by se to muselo když tak dočistit, ale hlavně tím si nepomůžu. To potrubí je potřeba vyměnit a jestli to paní domácí do 2 měsíců vymění a teď ti to vydrželo půl roku, tak to nemá prostě cenu dělat. Nemá. To byly zbytečný peníze, které můžeš investovat do té výměny, než to tady zbytečně frézovat. Ono to nějakou dobu ještě fungovat bude. Prostě tady to jinak udělat nejde. Nejde. Nasadím záchod a tady vlastně jsem skončil. Lépe nepůjde. To se musí kyselino. Líp to nejde. To jedině kyselinou, chlorovodíkovou nebo octem přes noc, aby to tady nesmrdělo. Takže fekálníci, já mám hotovo, zdar na další zakázce. Paní domácí šla ještě spláchnout vrchní záchod. A nahoře, jestli nám to náhodou tady nevyplave. Já si jsou na 99,9% jistý, že ne, protože je to v podstatě dolů průchozí. To znamená, že to nemůže se vrátit. Možná maximálně zapulzuje hladina. A trošku zapulzovala hladina. Malinko. Jak tam prolítla ta voda. Takže teď už je to opravdu vše. Zdar.